Ječi, kde jsi? Ty vole, náboje. Ježišmarja. To je, co to to... Takže kraftoři a krafterky z Dragon Slay, tady máme video s Mitchem na Counter Strike 1.6. Já nevěřím tomu, že natáčím. Haha. No ok, dobrý, tak teď ho tady jdeme rozrubat konečně po těch dlouhých připojovacích akcích. No, ty jsi tě viděl. A jo, no dobře, no tak jako pojď. No, ty jsi tě viděl znovu. Jo, kdyby si viděl, jak já tebe vidím. Ojojojojojo. A taky jsem tě trefil, taky jsem tě trefil. No to jako dobře, no. Hele, jako uznávám, že teda jako natáčím a já právě tím, jak natáčím, tak víš, jak já mám CRT obrazovku. No. Oh, shit. No tak já jsem si to nastavil na normálně Full HD. Vím, že nenatáčíš, víš, ten problém. No a tak jako, a proč jsem to asi nastavil tak dlouho, co kecáč, no? Pojď mi to říct sem, pojď mi to říct sem. Uklidnil se, uklidnil se, kde seš? Jo, já jsem vyhrál. Jo, já jsem vyhrál, oh yeah. Já jsem spadl, jo. Jo, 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 já jsem to viděl. No neviděl. Už jdeš? O, oh, počkej, au, oh, hej, já jsem čekal, že jdeš nahoru. To není fér. Víš co? Oh, oh, oh. Výborný, co jsi to měl vůbec zůmře? Bazuku. Ojojoj. Fakt natáčíš. No ne, ale jsem tě volil. Oh yeah. 25, 25, ale tak už to nenatáčíš. No natáčím to, že jo? A já ti nevěřím. No výborný, tak když ti řeknu, tak já tě nechápu. 3, 2. Ty má, jedna stovu. Teď. Výborný, já jsem si říkal, počkám chviličku, počkám, no a jsem byl mrtvý. Kolik ti zbylo? Kolik ti zbylo? Řekni mi to. 50. No, mohl jsem tě trefit. No, mohl. Ale snaha se cení. Ty vole, když mě trefil malo. To bylo nade mnou, tak. Ty vole, co to je? A tak to jo. Já jsem ti mířil na hetku a střílelo to někam nahoru. No ty dostáváš trošku masáže. Už zase. Ty vole, já jsem to musel zmáčknout. Prdele. Ježíš Maria, ale ta krev za tebou je, vidíš to? Není. No, červený flek mastný, ty úplně rozkrvácený a tykrej. Není, není, vůbec ne. O kurde, on tam není. On tam není, no. A kde pak asi může být? Kde pak asi může být? Ojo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 j
granát. No tak to je trpák, no. Ježišmarja, ježišmarja. Počkej, počkej, počkej. Já nemám to zbraní. Ano. Kam jsi to hodil, ty vole? Ježiš, já nevím, já jsem se chtěl trefit do toho okýnka, že jo, a proto nevíš to. Hej, dobrá zbraň, dík. Kolik ti zbylo? 46. Už jsi se uklidnil? Jo. Ty vole, já se tě bojím. Ty vole, já... Co si děláš, prdel? Já tě neviděl a ty normálně úplně naběhneš a bo. Už jsi uklidnil? Hahaha, zbyla mi 48. Už jsi uklidnil? Je. Prd, ale mi došly náboje. Tohle osobní. Ježiš, takový krve tam. Ej, proč je jedna tmavá a jedna světla? Jedna včerejší, ne? To asi nebojí. Ježišmarja. No to není fér, mě došly náboje. Uklidni se. A jo, fakt je došly. 3, 2, 1, teď.
To bylo hezký, to bylo hezký. Hej, a proč? Tvá ta hlava tady úplně mimo. Au, au. Já se tě bojím. Fakt se tě bojím. Hop. Kde seš? On tady není. Myslíš, že bych šel za Maníkem z brokovnicí, jo? Já myslím, že jo. No ty jsi šenej kokot. Kde pak? Jsi můj nebý! Já jsem viděl jenom jak ta pomalinku takhle jdeš. Neví odkud, ne. Ty vole, já jsem věděl, že někde tam seš. Ježišmarja, nemám. To mi jsem si dával, počkej. Ježišmarja, no to je špatný. Počkej, já doufám, že to fakt natáčíš, jako. No to já taky doufám, jo. Já nevím, jaký to bude kvalitě vůbec. Počkej, zase jsem si dával tlumič. Ježišmarja, ty vole, no to bylo. Aha. Dobrý, no. A to jsem měl štít, tyjo. Jo. 16 mi bylo. Pane, postřelovat z prkovnice. Věče, kde jsi? Ty vole, náboje. Ježišmarja. Co to je? Co to je? Ježišmarja. Je se lidi s vlastního pistolku, co? Jo. Aha. Ty vole, ty jsi měl sniperko, mířil jsem ti na palici. Dobrý, no tak jako uklidnil ses už, zase vyhráváš o tak moc, tyjo. Wow. Výbor, výbor. Tak to bylo velmi pěkně propracovaný. Ty vole, došli náboje, to si děláš prdel. Yes. A víš, kolik mi zbylo? Víš, kolik mi zbylo? No, víš, to je dobře. Ty vole, počkej, já se přebíjel. Přepočítej se. Přepočítávám, nabíjel jsem. Ty vole, kolik to bylo? Moc. Ty jsi taky nabíjel. Jo. Konečně pořádný fight. No to jo. Mačka ještě za tlačítka. Já slyším, jak tam něco tlačítkuješ, tyjo, normálně. Mám herní klávesnici, že jo. Cože máš? Já mám mojí herní klávesnici. To se bude. Ohoho, headshot, dobře ty. Ne, já jsem po tobě mohl hodit. Dobře, já se neměl kulás, tak to neplatí. To bude krásný znova, pojď mi. Pojď mi. Já krásný, to nebudu prostřelovat, to asi no budeš to prostřelovat, protože když to neprostřelíš ty, tak nikdo. Tak já to jakože neprostřelím, víš co. Jsem to prostřelil, pojď. Ježišmarja, ježiš, počkej, počkej. Na to sedu. Co to? Aha. Dobrý, no. Jsi skočil do vody. Aj, nechtěl bych. Já jsem měl jenom pistolku a zrovna jsem přebíjel, ty, to není. No to byl nasraný Mičan, vole. Jo, no tak chceš vidět nasranýho mě, počkej, já si vyberu zbraň. Takže říkám si utek, ty smrade. To je kokos vzala piča, pojď mi ho, ty vole. Kolik jsi bylo? Byl 24 a... Dostáváš na točku, co? Jo, a budu říkat jenom do prdele. Do prdele. Do prdele. Do prdele. Uklidni se. Kdyby jenom o půlku. Dobrý. No opravdu 25, 20, 51. No jo. Dobrý.
Ty vole, už ne, už stačí. Prostřejíš to jednou ty? Ne. Prosím. Do prděle. Oj, no jo, konečně štěstíčko se na mě usmálo. Jo. Ty vole. Teď. Tak ale kam jsi střílel? Jsi střílel někam vedle? Já jsem si říkal, že to asi prostřelí, že já jsem zatím. Když on tam čeká, ty jsi čurák, ale vole. Ha ha ha, chodí jak největší trpák, doleva, doprava, doleva, doprava. Já jsem kam běž. Prdele. Chopá, ty dostaneš takovou čočku. A co to je, normálně já chci jen furt nahoru. Normálně jsem si neseřídil ho papasy. To prdele. Tak na své jde, pěti nebezpečný, ty vole. Téměř nesmrtelný, jako. Ale já se musím... Jsem čarovný. Počkej, já tady si žeru celou zemku, nemáš to ale. Na nervy, ne? Já tam půjdu si zhrnout, tyjo, teďka. Si myslím, že asi za dvě minuty. Že už jsem fakt nervy. Ty vole, ano. Už jsi uklidnil. Ty vole, já si dám další. Ale dobrá, peppermint má nějaká. Peppermint, tyhle. Ty vole, já to sedu, já jdu prý, jdu domů. Můžeš začít nový to. Já to s ním asi celý, jo, budeme to vidět. Ježíš. Ach jo. Žiši, proč? Proč tohle děláš, sakra? Ach jo. Jo, ani tady ten, počkej, já se tady nemám k sobě slona pro štěstí. Tady slona pro štěstí, jo. Ale jestli budu mít štěstí, normálně. Ty vole, vyhodím ho z okna. Dobrý, tak teď jsem se naštval. Teď prostě normálně padne za vlast. Pojď ty ho. Od toho ti ho. A to neprostřelil. Tak pojď už, sakra, nehoď čas, tady na to čekat, no vedle. Seš. Dostaneš čou, ježišmarja. Tak jsem se bál teď pro chvilku. Hej, co, to si až prdě, po 50 kilů. Po 50 kilů vedeš? Ty vole, to je více jak tyho, polovina, je. Ježišmarja. Miči, sakra, udělej něco s tím. Promiň, odvolávám, co jsem řekl. Odvolávám, co jsem řekl, ty vole. Jako co? No, já nevím, já si to nepamatuju, co jsem řekl. Ale no, prostě... Chceš mi říct, co jsem musíš říct. Prostě už nejseš trapák, nejseš trapák, nejseš trapák, pak ne, Miči, hej, co jsem to řekl. Jsem já tam nalezu. Pojď. Pojď se, neboj. Nalezu tam, nejsem krypl. Ty vole. Absolutně nevím, odkud je. Ty vole, naboje, jo, konečně. Čekal na ten jeden, jak čekal na ten jeden, na. To tam nejdu. Co jsem to vyvrachl, ale... Ale seš, pojď. Nejdu. Já tam fakt nepůjdu. Kokot de la piča, ne, vole. No. Dela, pojď. Pojď ty, Dela. No nejdu nikam, vole. Že tak se nebudeš bát, ne? No budu. No nebudeš. No ale jo, jo. To tak šlo zase střílí zase. Ty vole, běžte nám, počkej. Ty vole, já jsem nesli vzít tu. Jo, ty jsi měl tohle, kom... Ty vole. Tak to bylo hezky provedený. Jsem tady znova, pojď.
No a já to vím, ale tak co mám dělat? Počkej. Už umřeš? No konečně, ty. Tam nelezu, nejsem kokot. Co? A s botama. Hodně s botama. No, a co si já s botama, ty vole. Co si vlastně myslíš, že tam přijdeš a ne? Já si třeba myslím, že tam půjdu mít 120 zabití a ty ani ne 150. Co bys čekal od pro gamera? Já to mám pěkně na hovno, víš? A ty možná dost taky jako no. Já teda nevím, no, jak to mají oni, ale ty to máš taky tak jako pěkně na piču. Ty koukám, že si spadnul sem karolu, tak já ti pomůžu, neboj kamaráde. Ouuu, takový plaváček nemá píče, ale tak mě. No nic, mě se sám neloučně a určitě u dalšího videa a doufám, že tohle video vyjde. No nic, tak čau. Rozluč se, Miči, rozluč se, říkám ti, rozluč se. No? No ne, nerozlučím se.